Z dalšího výkladu mi líbíci a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Přichází pro vás pozitivní zpráva, co se týče i vašeho zdraví. Vašeho zdraví. Ale je to taky tím, že hodně na sobě pracujete. Na jednu stranu na sobě jakoby hodně pracujete, ale zase někteří z vás, neříkám, že úplně všichni, ale někteří z vás mají tendenci padat do toho perfekcionismu, být na sebe zase opravdu přísný a dokázat ne ostatním, to už není o ostatních lidech, ale dokázat sami sobě, že dokážete být ještě lepší. Že se dokážete vybičovat úplně na samém, úplně na maximum vašem, co teď jste se rozhodli, na své cestě vzít za svoje priority, za svoje přání, za svoje touhy, za svoje sny, za svoje cíle. A prostě tam zatím prostě jít. Ale jak nemusíte dokazovat nikomu nic, tak to nemusíte dokazovat ani sobě přeci. Jenom na tohleto pozor, abyste se na tady tom nevysilovali. Je úžasný, že někdo udělal z vás tak strašně velkou převratní změnu ve svém životě, na kterou se tak strašně dlouho chystalo. Ale to neznamená, že se teď stanete vizionářem. Pozor na to. Všechno má svůj čas, všechno má svoje místo a všechno má své energie. To je vzkaz pro jednoho z vás. A to je právě ono. Na jedné straně přicházejí pozitivní zprávy. Ale vy jako kdybyste měli tendenci zapomínat i na ty maličkosti. Netlačte tak strašně sami na sebe. Protože tím si můžete ublížit teď, pozor, jenom vy sami sobě. A samozřejmě je to na vás, tohle je vaše volba, tohle je vaše rozhodnutí. Vy nemusíte dokazovat, že jste lepší, úžasnější bytosti, jen proto, že někdo měl tendenci ve vašem životě vás do tohohle jakoby stekat, abyste byli ty nejlepší. A vy v tomhle tom, někteří z vás, pořád jdete. A musím být ty nejlepší. To stojí, co chce. Už vím, co chci, co nechci. A teď si zatím půjdu. A jdu. Tohle dokážu sám sobě a já jdu. Dáváte do toho strašně velkou rezonanci. Která se vám tolik zpátky nemusí a nebude vracet. Na to dáte jenom trošku pozor.
Všechno má svůj čas, všechno má svůj řád. Všechno je ve vás, všechno je o vás. Ale jak tohle to uchopíte, je jenom vaše volba. Vy si nemusíte dokazovat, jak jste úžasný. Protože vy už jste se dávno stali. A tak nevyměňujte iluzi nebo šidítko za jiný. Vy to nemáte zapotřebí. A nemusíte si dokazovat, že jste lepší. Neříkám, že všichni. A že jste lepší, když byla máma. A jeden z vás to takhle přesně. Jeden z vás to takhle hodně má, teda takhle nalajnovaný. Teď momentálně. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.